Nějaký rapy, Béďa. Nějaký videoklip, hele, pojď tak já půjdu před tebou. A co? Že... More, vítám vás tady, more v zákupech. Máme tady jako pár pěkných týpků, jako tamhle ten týpek, jako... Černos, vidě! Jako jsme všichni jako vole boželi jak duhy. Jsme všichni namrdaný jak holiny, ale všichni jsme svobodní. Hledáme nějaký dívky, který by... Čárka. To je rum, armány a normální. To píše jak svině, ale o to vůbec nejde. Hledáme nějaký kundy. Čárka. Je nás asi pět, čárka, který by chtěli zasunout penis. Čárka. Do pochvy, holčičí, džičičí. Poker face, tranky. Hrajeme i pokry, hrajeme i maty, hrajeme more všechno. Jenom ať se to točí, mrdáme to. Já nevím, co mám mrdat. Snam brne jak šakal, vole. Jdem za Kamilou, vole. ZARA!